Mau, díky, spíš teda jako jim chlaň. 21.4, který jsem díky zletět z dvěčka. Jdeme na to. Přátelé, dobrý večer, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Jako vždycky se hlásíme z duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska mám u stolu opět čtyři hosty, čtyři velmi zajímavé hosty. Dva z nich už jste v Clash of the Stars vidět mohli. Mají za sebou nějaké zápasy, dva jsou nováčci, čeká je jejich premiéra. V těžké váze se utkají Kobra, bratislavská Kobra, Petr Kuťka. Co ti jebe, to nie je tento koko. Moje pravidla budou, kterého známe už od prvního gala večera. V druhém zápase v o něco nižší váze se potkají Snakes, alias Pomalu Snakesy a Simonos. Tak. Zdravím vás, ty posláci. Pánové, vítám vás tady. Než se pustíme k dnešní debatě a k sérii otázek, které tady máme připravené, tak samozřejmě na úvod připomenu naše partnery, naši oficiální sázkovou kanceláři Fortuna, u které si můžete na všechny zápasy vsadit a s promokodem Clash 1300 navíc můžete v rámci nové registrace získat až 13 eurů na vaše první. Širokou škálu sladkostí z celého světa a také firma EET Group, která distribuuje elektronické nikotinové a energetické sáčky 7-7 a Booster. 7-7, na galvečer, jak jistě všichni dobře víme, jsou dávno vyprodané. Vyprodali jsme je během několika hodin, takže pokud nemáte, tak další. Můžeme získat soutěž, kterou jsme vypsali právě s partnerem Candy Life. Koukněte na náš Instagram, na náš TikTok a tam se dozvíte, jak právě tyto VIP lístky můžete vyhrát. Co však ještě vyprodané není a naopak je to čerstvý prodej, jsou lístky na naší after party, která to se uskuteční ve Food Club Lounge, to, což je klub na dlouhé a tam se všichni po gala večer uvidíme a budeme se moci s bojovníky už uvolnit se pobavit. Tak, pay-per-view samozřejmě je v prodeji na clashofthestars.tv. Tam ještě momentálně ve snížené ceně můžete kupovat už náš přenos, takže pokud nedorazíte přímo na místo do O2 Univerzum, můžete celý gala večer sledovat živě skrze náš stream. Kdyby to snažím, tak jsem mohl sedět mezi nimi, teda živé live, no. Vysílání. Tak, still. Mám tady čtyři hosty. Na téhleté straně taková hadí strana. Tak dám vám všem možnost se nějakým způsobem uvést a divákům představit. Tak Kobro, začni ty, kdo jsi, odkud tě diváci můžou znát? Můžu ma znát z Instagramu i z TikToku, jsem tu největší Kobra spomezi všetkých účastníků. Je to čistá fantázia, Ty jsi milovníkem žen, že jo, a taky fotbalu. Nedávno jsem viděl, jsi sommelier, teď nevím, jestli jsi... Vaginový sommelier, masterkuny, král privátu, je to čistá fanta! Já to nevím, absolutně. Teď ti hovorím, že teraz prvýkrát to vypněm a nebudem to pozerať. Fantázie, to je největší kokot, kterou jsem kdy počul na internete, chápeš? Nič horší není. Ty koukáš zaraženě. Představ se divákům, ty už tě můžou znát, ty jsi měl zápas na jedničce. Ten to máš s ksichtom, prosím tě, čeho rozjebališ strašný ty kokot, dáce si tam, alebo čeho, nebo tak má běžně. Na čtyřce na Clashi, ale přesto diváku řekni, kdo jsi a prosím Clashi. Dar, jsem Hu, všichni znáte, jsem ten, který prostě dvakrát prohrál a tímhle tím kreténem! Posaďte se. Simonosi, ty jsi nováčkem, dám prvně slovo tobě. Emoce. Poveď se ty divákům, kdo jsi, odkud tě můžou znát. To bylo ahoj, extrém nejvěk smějící se smajlík Dementi Český XD. Ticho, počkej, vydrž chvilku. Já jsem Simonos, můžete mi znát z TikToku, bojovník zakázaných umění a jsem tady rozbít tady toho dementa, Snakese.
Hádíka, ty ho tady zničit. Kámo, na tebe se dostane řada, na tebe se buď dostane řada. Buď ticho, ticho, mluvím já, jo? Hej. Bore, dobrý, jsem tady zničený. Počkám. Braško, já si počkám. To si to to zajímavý, jo? Můžete se na to těšit. Je, počuvaj. Za pár dní to přichází. On je normálně jeblý jako to. Nech si, na úvod, tebe všichni znají, ale přesto řekni, jak bys se ty popsal, co vlastně si zač? Takže každopádně já si přivívat tří pandy, jeho neřeším, to pak jakoby stezkám, dám nějaký... Dám mu tam, kde to je jedno, bude to vyhrocený, já tady pak zvedu ty klidně ty stoly, to je jedno, ale každopádně Fit Premium Bread, je to sackové poradenství, vyzkoušel jsem to i já, nekecavám, dal jsem 7 zápasů NHL, vyšlo mi to, šance, tip sport, je to jedno, ale Fit Premium Bet, opravdu, sackové poradenství, když chcete něco vsadit, nevíte, poradí vám, takže tak, Fit Premium Bet a to jsou mý kamarádi, já neříkám jakože, bych to říkal, že mi dali peníze, ale opravdu je to základ jako kamarádství, takže prostě já podporuji kámoše, jo, mohl jsem podporovat porno, protože porno znám píču. Hej, hej, dobře, dobře. Nebo Hua, samozřejmě, viděl jste jeho akty, měl něco se 14, 15, každopádně nebylo to tak vyhrocený, co jsem se zjišťoval, šlo jenom o nevinné jakoby psaní, takže já jsem to neřešil. Počkej, čo? Nekoukal jsem do toho nějak extrémně a zase tohle to bylo opodstatnil tím, že je to prostě fair play, jo. 14 prostě žádoní nebo prostě jakože se ptá a vyzvídá a bohužel 25letý kolí neschladil kolí. Ale nech si dobře, děkuju, na úvod myslím si stačí takto. Gala večer a všechny zápasy nás čekají za nějaký týden a půl. Příští víkend. Jak se, pánové, na zápas těšíte a v jaké jste formě? Hů, ale těším se moc. Prostě teď vím, že prohrát si nemůžu dovolit a tímhle prohrát prostě nemůžu, nejde. Trénuju, jsem v přípravě, i když nedávám prostě nějaký storíčka, dělám to schválně, vím, že prostě bych měl něco, ale nedělám to, že nechci vědět, aby můj soupeř věděl, co trénuju, nebo takovýhle věci prostě. My divákům, kteří třeba Clash nesledují úplně od začátku, jsou s náma, jdeme tomu od tohoto gala večera, připomeneme, že ty ses utkal na Clashi 1, s Budíkem, tehdy v boxu, a na Clashi 4 s Jardou Kotlárem v kleci strachu, v malé kleci. Jsi vlastně, no tak, jsi, malá zase nebyla. Zase tak malá nebyla, ale no. Byla mnohem menší než běžná klec. Ty jsi nebyl tam ani znak pomalu. Prvním bojovníkem, to, který v té kleci prohrál. Takhle na první, který do ní vlez. Jako. Vlez, první, který do ní vlez, to je taky pravda. Ty se z té výzvy nebál. Jak to vidíš ve srovnání právě s Budíkem a s Jardou, jak bys si ohodnotil svého dalšího soupeře? Mám blog, jasné. Náročnější, jednodušší, jak to vidíš? Tak myslím si, že jako s Budíkem jsem zápas hodně jako podcenil. Jo, Budíka jsem vlastně vyzval já a myslel jsem si, že to bude lehká kořist, ale nebyla. I bez tréninku a vůbec. Pak Jarda, to bylo narychlo, bez tréninku. A nečekaný, že tam prostě jsem byl, prostě jsem to posral. Ale to, ale bylo na beru. Věnoval nějakou přípravu, že byl tomu čas. Jebe ti. Vyhubím ty hady v kleci. Otrucká Budíka si podcenil, ale to si neměl, ty vole. To si neměl, ty vole. Měl si na to, ty vole. Podcenil jsi to, jako. Bez prdele, podcenil jsi to. Ale Budík už vypadá jinak, jinak v formě. To tvoje forma, příprava, jak ty se na zápas těšíš a jakou máš zatím od diváku odezvu. Měli jsme tady tiskovou konferenci, ty jsi přišel v plavkách. Udělal si velké antré, velký nástup, divákům se hodně zaril do paměti, tak jak tě podporují v cestě na zápas? Jo, podporuji mě velmi, mám merch, dobrá kobra. Dobrá, privátov, ty je úplně dobrá kobra. Já chodím jen na privaty kurovat, boxuju, trénuji MMA, připravuji se zastávky, hodně ty na těba. Ty vole, pozerám kámo, se, autobus má zastávka, ty pičo. Bude to čistá fanta, bude, no. To asi píš, bude, no. Oh yeah, pozdrav, jaká jsem kobra. Ty
Sorry, ale kámo, takhle ti to tam bude bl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 
prdel, jako kámo, Fantazia. Já znám Píčo. Fantazia jogurt. Ty umíš jenom řvátnout Fantazia a pojď mi na kokot, ty vole. Dám ti na piču, uvidíš, kámo. No to, to si dlouho neviděl, možná tak na privátu nějakou děvku, ty vole. Jsi obyčejný žebrak sfetovaný, bobeček. No, Píčo, nežvejkej, když se mluvíš, ano. Můžeš stěhovat můj kokot. Stěhovák, ano. Jo. Kámo, já tam krabice, Píčo, dřu, vole, ty děláš hovno, ty děláš. Počkej, tak trapný. Ne tak, protože je to tak trapné, to není směšné, že to není absolutně směšné. To je trapné jako vado, rozumíš? Ty na tom zase usmíš, že jak může být někdo tak jeblý jako oni. Víš o mě velký kokot, koliko si platí za jebačku, kolikrát jsem dostal od života kopačku, co jsem si prežil. Chvále spodinu či buračku, mimochodem pukat se mi do nadračku. Víš velký jeba, kokot, mě nezajímá, ty nosíš Versace, Born Armán, mi nuchá si, čuchá si svoju latinu, víš jako. Kamu, já ti nerozumím, vole. O mě velkou větší piču materinu. Kamu, český, vole, jaká mě, čoboština, vole. Já tě můžu jebat, ty čoboláku české. Ty jsi čobolák, vole. Vole, já jsem Bratislava, ty vole. Kurvená Bratislava, ty. Fantazia. Kámo, vypněte ho, no, to ten nemá cenu, vole. Dobrý, jsi za to Fantazia. Kámo, ty vole, ty říkáš někomu něco o drogách, ty vole, ty máš brejle, píčo, aby ti nebylo vidět, jaký máš baterky, ty jsi nafetovaný bobeček. No, určitě. Kámo, co ty umíš, jo? Fantazia, kámo, je dement tady. A ty co umíš, ty demente? Tak papagaj, ty kokot, to rozčuluje, já nebude to opakuje, pojďme. Tak to předvedu, vole. Můžu mít koči na kokot. To věc. Kámo, měl bys si před zápasem ten testosteron vyndat, vole, že pak už to v životě neuděláš. Ostříkám tě na tvoju papu, neuděláš to, smrte. Vymaruji si kámo na seba stříkat, ty pozerante. Pane, saničko, vole. Já. Co si na mě jdu? Sanička, dojde po tebe, ty smrte, vyjebanej. Hej. Saničkou pojedeš. Jo. Hej. Taky se tebou, tak si tu budu márovat. Vlastně. Jo, ty kudlanko vyjebaná. Ano, kudlanka je někdo jiný. Přesná. Jo, ale může být i taky ty. No. Ty smrde vyjebané. Majmo nosi. Posunu se s otázkou k tobě. Ty jsi část života strávil v armádě. To tomu tak. Spoustu těch zakázaných technik se naučil tam. Jak běžně 7 let to bylo v armádě. My jsme v Afghánistánu, B2 jednotka. B2 a B3 to nebylo. Hele, nekdy jsi to prdel, to je seriózní věc, to. Kámo, nech toho. Ty nejsi, ty nech mě mluvit, nech mě mluvit. B2 jednotka. Měl jsi svou šutoru. Nech mě mluvit, ti povídám. Byl jsi bez pití, ani píču. No tak to mi dávali napít. No právě, a to je ono. To neměli. Tak jinak by si dělal fréra. Ale já myslím tak tomu, že všechno, co se naučil v armádě, o tom o většině z těch věcí možná veřejnost ještě ani neví. Pokud zemeš tu celou škálu těch technik, které jsi se naučil, ty různé taktiky a techniky, myslíš si, že většina z nich se dá použít v rámci zápasu v MMA, anebo jsou většinou už za hranou právě? No, hlavně ty labutě. Ticho. Bohužel je to už za tou hranou, no, většina z nich, ale to nevadí, protože teď trénuju taky. Pokud znáte Příbram, jsou tam uranové kopce, kde se těžil uran, a tam já chodím trénovat. Tam počkej, ty chodíš běhat do těch uranových kopců, hňupe. Teď mluvím já do píči. Ty píčo, přestaň, ty vole, já jsem na ně, vole, rok koukal z okna, ty vole. Zbírá uranium, ty vole, píčo, on, kámo, ty vole, to píčo. Bachá to. Dost, ty vole. No dobře, tam ty kameny z těch kopců, to dám na sílu. A občas tam roste nějaká ta švestka a já to konzumuju. Jaká švestka, ty vole, píčo, tam stromy nejsou, ty vole. Víš píču, vole, jak jsem píču. Kamo, já jsem tam byl, ty vole, dobré, tak to vím, ne, jsem na ně koukal z okna, ty vole. No, tak píčo, jsem tady švestky, takže mám vlastně tamhle štíla. Ty jsi tak taky švestka, píčo, no, to tak to bude hrozná síla, když tam není žádná švestka. Jo, sundám ti tady, vole, neprošli nic s kobrou, vole, ty demente. No, no dobrý, kámo, netykej. No, dobře. Hej, pánové. Nechte mi domluvit, vole. Po. Hej, určitě to se obrává. Hej, dobrý. Nebude mít zápas. Já vím, ty vole, ty to děláš takhle, ty vole. Jo, dobrý. Hele, na 14 se nesahá, to se ví, to ale to tady nejde o to, kámo, ty vole, tady píčo, vole, tahle běhá po uranu, ty vole. To fakt, jak dementi kukáme kleš plnej feťáků u polo plešatýho nastřeleného milionáře ex-snake si dal slušnej matro ext. To má blbý. Slaper. Systém věc je taková, že prostě oddělá karáčo. Já to neberu. Tak ti vlastně vytrhnu vinný jitřovský do mojí síly. Počkej. Nech mě domluvit, brácho. Ne fakt, vole. Nech mě domluvit. Takže uvidíš takhle. On na mě nastoupí s nějakýma kopačkama. Hej, já mu tam ty high-kicky dám. More, já mu to tam klidně dám. Vole, ty vole, já krávám. Tak vysoko nevykopneš, ty vole. Nevykopneš, aby zlej kick, tak vysoko nevykopneš. More, je tady Brňák, ty vole. No co? Já to je Bratislavák, More.
Bratislavák. Hej, Martin je. To urážíš Brno, ty vole. Dobře jsem v Martině žil. A já se dělám prdel, a ty fasuješ, kámo, ty fasuješ a nezajímá mě nic. Jo, zdravím Lukáše z Norimberka, tady zdravím svoji máti, mámko, mám tě v srdci, zdravím premiskuanta. Snek si, co tvoje příprava? Jednoho týpka, ty máš za sebou dva zápasy, jednu výhru, jednu prohru, už jsi z nějaké přípravy prošel, nějaké kempy máš za sebou. V čem se třeba liší příprava teďka momentálně na Simonuse oproti přípravám třeba na Tadeáše Veselého? Tak na Tadeáše Veselého ten premiskuant akorát, že prostě pasoval. Prostě udělal bordel, zaplatil za to, takže prostě se mu spleskal. Za to nemůže. Takže na Tadeáše Veselého mám dobrý vzpomínky a já každopádně Simonu se ukážu máš pak v kleci, jak to má vypadat, jako bys úspěl, to je... jo? Každopádně dělal karáčko, posílal jablko. Růžičky. Můžete to pánit, Eponis, dobré jablčko, čet. Prosím, řekni Harry do baráku, ježi, pro jablčko, čet, sekundu. Jablčko. Proč chuťa v zimě lepší jablka, jak v letě? Povedz mi, jak je to možné? Ahoj, povrde, čau. Přestaň mávat, ty blbečkovia. Já jsem lámal labutím vazy, já jsem nejezdil na ty černý labuti, ty vole, někde tamhle na tržnici, ty vole, jo. Labutě dobrý, mají nějaký, jakože má rozpětí křídel jedno, dvě metra, dva to metra, to víc, prostě. Bráško, dva metry jedno křídlo a uce jak chceš, uce rychle. Dva metry jedno křídlo, maximálně, a to už je ta největší, a to je ta největší, ti říkám. Mora ti natáhnu, říkám, že to je ta největší, že má levý křídlo dva metry, víc nemá ta labutě. Ty jsi minulý zápas vyhrál během 14 vteřin, zdá se? Ano, 14 vteřin. A pokud to... byl 14, jo, osud, bráško, byla to mladá písni velká to. Rychlovka. Jaký plán nebo jakou vizi máš do tohoto zápasu? Tak já mám vizi několik, ale asi jako... Tady řekl správně mám 8 vizí, každopádně kočka má 9 životů a já těch vizí mám 10. Co? Je krásný. Co zajebal? Vylasuj mi to. Bomba. Já potřebuju přebalit. Ne, já se mám prdel. Já bych potřeboval nějaký nápal. Já se mám prdel. Ne, já se mám prdel. Peťo, a co tvoje kariéra a bojové sporty? Věnoval jsi nějakému sportu někdy? Věnoval jsi třeba boxu nebo nějakému jinému bojovému sportu? Nebo jsi teď začal spíky? Jo, občas som chodil na tréningy, boxu, ale teraz tá príprava box a MMA je to absolútna fantázia. Pripravuje sa na hu a dúfam, že mu rozjebem pič. Hej, mladý, ty si asi zahrávaš se špatnou věcičkou, bráško. Kedy sme pojel tričko, ty vole. No. Slyšel jsi to? To zaplatíš, mladé. Mladé. Hej, fantázia, serete mě tady, ty vole. Hej, nedělejte si prdel ze mě. Budíku, nebo ty, hej, čau, chápouhne, čau. Nech si posaď se a uklidni se, prosím tě. Hej, ale tohle mě sere, kámo, jako, skurvený Brno, ty vole. Já měl jít do Tekken City, ty vole. Mé mladá, ty vole, tam mě mlátí na běžku, já se mám na to vysrat, ty vole. S kým třeba ty trénuješ? Skurvený prime time, promiň, ohlá se rže. S týpkem u zastávky trénuješ, ty vole. Nějakým hospodským divem a frámem. Octagonou víš akorát o mě velkou piču. Akadémie bojových sportů v Bratislave. Ale tohle si vyslechni. A pripravuj se na teba hodně. Pať, dostaneš na držku. Bude to čistá fantázia. Ne, samo. Oh yeah. Jak to máš, Peťo, teďka mám fantázia. Život to zprávu. Plesku, já se nějak prdele. Ten byl. Ti normálně to sere jak mňa. Ale já vím, jak se cítí, kápeš? Že to bude na dělku, nevím, počívat, co sedí vedle něho. Kolem piješ alkohol, nebo ty trénuješ a vyzuješ sportu? To si musím zopakovat. Zastávky trénuješ, ty vole. Nějakým hospodským divem a frámem. Octagonou víš akorát o mě velkou piču. Ahoj, Beruško, tichý umbanik dalo by esé. Jazdil Ulman, dá sa asi, dám ti vydrž. Sportu v Bratislave. Ale tohle si vyslechni. A pripravuj sa na teba hodne. Dostaneš na držku. Bude to čistá fantázia. Ne, samo. Oh yeah. Ja
Tomáš Peťo, teďka mám fantázia. Životosprávu. Plesku, já jsem já prdele. Jakub, máš s alkoholem, piješ alkohol, nebo ty trénuješ a věnuješ se sportu? Venuji se teda sportu, ale na afterparty to roztočím. To bude čistá fantázia, když porazím Huhu. Hore, tady máš už milo, ty vole. Ono, já se dělám prdel. Kuci, to je velká věc. 28. 29. 10. Bude Kobra mrtvej a pojede tam sanitka. Helka, to se zdravý, já ti to moc přeju. Do Outu Univerzum, sanitka. To, to si píš, pro teba skoro dojde sanitka. Tady je vyletej, dámy a pánové, blueberry, raspberry, takže to je ostružina. Prime time, prime, hydration, 500 ml. Nekecám, hej, já bych do toho nešel, ale mám za to, tady mají. Prime time, hej, hůl mi najdne, takže já ochutnám, ale jestli to bude jedovatý, jestli je to nějaký kyanid, já to nevím. To bych dával tady kyanid. Hej. Každopádně tam lemon, vodka, prime, nevadí, raketa, nevadí. Musím říct, už si beru pár domů, to si nedělám prdel, beru jakože bráchům, jo, beru bráchům a nedělám si z toho prdel, protože tady fantázia, hej, tady to dneska zdechne popelem, nekecám. Malý fasuje, nekecám. Jsi to tvoje dieta. Kobra odletí. Ty jsi byl nedávno v podcastu u Lea Brichty. Pecka, pecka zážitek. Tam jste se bavili o piškotech a... Piškoty jsou dobrý. Piškoty a Monster? Nebo... Ano, ano, zabil jsi to. Každopádně Monster, piškot. Sám jsem zkusil jakoby... mám jakoby třídenní dvoufázový tréninky, takže pondělí třeba pátek, neděli občas, když mě mlada neotravuje. Je to tak prostě, takže piškoty s Monstrem, dobrý, já to vyzkoušel, zabíjal jsem 2 kiláky, pak jsem se ještě za fitboxoval, prostě já vím, že fitbox je pro ženy, já to mám rád, ve svém jakoby půjčeným jakoby fitku ženským, Phoenix, zdravím Klárku Šturmovou, zdravím jakoby trenérku toho fitka, Phoenix, dobrý, zdravím jeho bráchu, kterým patří 3 kluby, já v těch klubech jsem domovská jakoby domobrana, já si tam můžu dělat, co chci, mám tam třeba z toho komnatu, a takže tak, že já zdravím ještě Lukáš Varga, hej. A co třeba kardio, jak pracuješ na kardio? Ty jsi na tiskovce zmínil, že právě s Marou, že trénujete kardio. Ano. Bude ti to stačit na zápas? Ale takhle si na kardio, jakoby, tak nějak myslím, co se týče hlavně toho jídelníčku, jo. Já to prostě dělám tak, že nejím prostě jakoby tušní jídla, prakticky jenom zeleninu. Já zase zhleděl salátový okurce. A tu můžete opravdu připravovat skandinávsky až po sečuánsku. Nekecávám, salátová okurka v netu, v Německu, všichni víme, 59 centů, bereme to, já to taky kupuju, takže není problém si dát tu salátovou okurku, udělat si a upravit si jako jídlo, nějaký to koření, nějaká marináda opravdu, ale jakože ta bezolejová a jinak jakože není to krabicová dieta, to zase neříkám. Počkej, musím jako vyjebanou sviečku vonu alebo niečo. Ty nechudné, vieš čo, zapališ tú sviečku a doma ti jebe z toho celý dom. Ja nechám, jak to možno cítiť, mám plný nos. Jo, jak mi radil tady Benda, nebo jak se jmenuje ten Rostislav, nevím. A-o. A každopádně já to dal. Máš to takovou kuchařku, ty vole. Od té doby, co tady mám Šumiho, tady mám Šumiho, tak je svět parádní. Ta zdechlá bába si dává pojistky na pásu. Já v té době žral, dá se říct, jakoby loupáky za 6,90 a měli v sobě 6,90, neměli v sobě 700 nebo takhle. O tom bych nemluvil, samozřejmě o tom se nemluví. Každopádně... Piču, kde svěčky voňají ty kód, chápeš? Ale nie všetky jsou zdravé, aby si zapálil. Většina těch svěčok vyjebaných je prostě kokot produkt z nějakého petroleju nebo z něčeho, víš? Už bordel je kokot. A mě to voňá nějaká svěžá ty kokot alebo něčo, ale nie, jen... Opravdu musel vynechat. Hoce kapičovina. Sladkýho já jsem vynechal, jedu si kardio, jak říká Lesy, opravdu běhám na tom pásu, jim jako... Nevím, o čem jen mi vyprává ten blázen. Adrik, čau. Co jeba brašku? Brašku? Som tu. Aby ty salátové okurky, opravdu kondenzovanou zeleninu, já se tomu nevyhnu a takhle to je. Dobře, Simon, si to tvoje dieta, jak třeba máš zapojenou nějakou stravu, kterou jsi byl zvyklý v armádě třeba taky?
Teďko ne, protože ta byla poměrně omezená. Teďko mám stravu takovou, abych nabíral váhu. Ono by tě nevzali. Ticho. Abych se pořádně to připravil, takže teďko jim všechno, v podstatě všechno, nemám žádnou určenou dietu, jim všechno, co mi přijde pod nos a je to tak, no prostě. Nabírám tu váhu, nabral jsem už několik kilo, takže... Tam jsem právě chtěl zamířit, Snakes je o něco větší, o něco těžší, no. Daří se ti nabírat tu váhu? A jo, jde mi to, no. Teď velkou píču ti to jde. Já jsem dobře sledoval. Ty maximálně posílejte ružičky, děláš jakou skurvenou jogu a mě už to sere. Mě už to sere, kámo. No, tak to je taky, to je součást toho. Jaká součást? To je součást toho. Kámo, yoga je pro ženský. Flexibilní. Je pro ženský, správně. Flexibilní. Jako pilates, je flexibilní, yoga, to je pro ženský. Liňák, yoga je popiče, těžký to jako... Videoklipu. Nedal by ho yoga, kamaráde. Já si dám nohu za hlavu, klidně. Klidně. A co tím dokážeš, kámo? Jsem flexibilní. Na rypák, kámo. Jako teď u stolu bys to dokázal? No to zase ne. A dokázal bys to? Tady před stolem, čo? Máš špatný kaloty. Máš špatný kaloty. Výmluvy. Hej, kámo. Hej, budeš tě srát, ti říkám. Spadnu za židlo. Hej, ty ružičky přestanou, kámo. Už nechoděj, mě budem dal. Hej. Kluci, přisuňte si. Ser mě, ty vole. Ty. Já udělám poplach tady, kámo. Bude to tu hoře. Hej, asi, hej, Bore, on si ze mě něco střílí, ne? Vlastně pozor. Počkej, já mu něco musím vrátit. Ne, já mu fakt družím, já mu něco dlužím. Já mu to musím dát. Fakt, bez prdele. Já ti zaplatím, počkej chvilku. Snech si, posaď se. Já mám nervy. Dobře, Lasy. Tak, doufám, že to tady dneska vydržíme do konce. Jsme zhruba v půlce. Pokud se podíváme na kurzy, které vypsala Fortuna, tak v zápase vašem, Snakesy, je to poměrně jasné. Ty jsi velký favorit, kurzem 1,06. A ty naopak, Simonus, jeden z největších outsiderů na kartě, 6,43. Co na to říkáš? Překvapilo mě to, extrémně mi to překvapilo. Jaký jsi čekal kurz? Já jsem čekal... Opak. Upřímně jsem čekal úplně opak. Upřímně, jo. Ty lidi mi nevěří, co dokážu. Bore, ty nevíš, že kope za Liverpool, ty vole. Fotbal, Messi. Milan Baroš, kam se tomu bele, špíče. Ale já ty fotbaly nesleduju, vole, tak šobiny, já nedělám takovýhle věci. Mě nezajímá, kámo, kým on sleduje. Já hraju hokej. No tak, no ty. Dva kola, ty nehraješ vůbec žádný hokej. Ty skurveně posíláš nějaký zdechný ružičky a o tom víš píču. Víš, kde Petra Kvitová? Kámo, já bych tohle to nerozbíral, protože já bych tě zabil. Já ho zabiju, Lesi, já ho fakt zabiju. Já se jám prdel. On naráží na Petru Kvitovou. On samozřejmě ví. On jí miluje, kámo, víš co? Že jsem s ní, že jsem něco měl. Hej, ty jak to víš? Hej, dámy a pánové, sedm srstíček on a je pěkný večerka. Promiskuitní hovado, protože je informátor. On ví, že jsem měl něco. Já jsem jako Batman, mám oči všude. Hej. Ano. More. Sedni si. Poslouchej. Ty píčo, já si tě obejdu, brášku. Hey, ty se mě bojíš, já taky to bych na očích. Já si to nechám ty na se mě bojíš. Já si to nechám na vám! Hej, nebudu mě srát! Tady jsem řekl! Ublížíš si nebo kde to stůl. On dostane. Tak je slovo svaté. A nezajímá mě to. Has! More, teď si mluv, co chceš. Suj. Has! Chuj. Ty jsi normálně smrt, která... bude hořit v plamenech. A já si dělám prdel. Hej, dámy a pánové. No, nemluvíš, kde bude hořet, pičo. Lesy, než tě umravníš, zdravím tady Chábry, zdravím Ondře, jo, velký programátor, fotoreportér, jo, koukám tady do kamery. Takže zdravím svou maminku, svou tetičku, mám macečky, každopádně, mějte se fanfárově, držte mi palce, zdravím svý Chábry, mám jich asi 12. Jo, hej, a co jako? Ještě se neluč, neluč, ještě se posaď. Nech se, jo, v pohodě. Na rozloučení ještě bude čas. Musíme ukončit ty hady tady za chvíli. Máš to OK, sedni si. Dobrý. Vaše kurzy jsou o něco vyrovnanější. Ty si, Petr, rozumím, na 50 lidí, jdeme na to. Kurzem 1,5, 1,5. A ty, ačkoliv máš dva zápasy za sebou, pro Kobru je to premiéra, tak přesto ty jsi outsider. Jo, protože... Kurzem 2,31 dneska. Co na to říkáš? Proč si myslíš, že to tak je? Z čeho to vyplývá? Hele, asi dvakrát jsem... Držu, bu. Dvakrát jsem prohrál... Hodnej seš. Dvakrát jsem prohrál, baví mě to prostě, jo. Že mám takovýhle kurz, jako nebaví mě ty prohry. A sledím z mrdel! Co? Pojď. Dobře, nechaj ho. Jebaněš! Onino. Celýho jsi mě rozjebal, vole. Nezajímáš! Mrdkop, ty vole. Celýho jsi mě rozjebal.
si nedělám prdel. Všichni to viděli, zasuješ. Roztrhnul si mi kalhoty, vidíte to? To střehnal. Podívejte se na to. Je to kamera. Roztrh mi kalhoty. To budeš platit. To budeš platit. A on ty jsi LeBron James, jo? Čo jsi mi dosáhl tu znovu, to bylo strašné. Můžeme ukončit ty hady tady na chvíli. Jak prdě vlastně napadlo zbrat kotrmelec cestvol? Ako čo ti jebe? Máš to OK, sedni si. Dobrý. Vaše kurzy jsou o něco vyrovnanější. Ty jsi, Peťo, favorit. S kurzem 1,5, 1,5. A ty, ačkoliv máš dva zápasy za sebou, pro koho bude to premiéra, tak přesto ty jsi outsider. Dobře. Kurzem 2,31 dneska. Co na to říkáš? Proč si myslíš, že to tak je? Z čeho to vyplývá? Hele, dvakrát jsem prohrál. Hodnej seš. Dvakrát jsem prohrál, baví mě to prostě, jo, že mám takovýhle kurz, jako nebaví mě ty prohry. A s tím zmrdel! Co? Roztrhnul si mi kalhoty, vidíte to? To střehnal. Podívejte se na to. Je to kamera. Roztrh mi kalhoty. To budeš platit. To budeš platit. A on ty jsi LeBron James, jo? Jo. More. Ten by mě trefil. Jo. Víš co, ty jsi Lakers na hovado, ty vole. Zase ti na hovado, kokote. Kámo, do zátilku. Jo. To je špatně. Rýmu ti dám na piču rovno. Kámo. Kámo, nech toho, ty vole. Jo. Ty hňupe. Můžeš mi skočit na kokot. Ale sorry, nejsem buzna. Snake si, pojď na místo. Tak bude chvilku pokračovat bez Snakese, ten si jde pro nový mikrofon, už ho asi má. Ty tady máš štíru tu. Urval jsi ten mikrofon, debile. Ty jsi mi roztrhl ty vole. A co, vole, si koupíš jiný, ne? Příbram mi, vole, já na tebe nemluvím, vole. Ňupe, no nemluv, to je dobře. Idiot, si bere dvoje kalhoty. Já vidím, že nesedíme úplně uprostřed, necháme to tak, nebo... Dobrý, já mám kratěcí s tréninkům, půjčím, vole, to bych chtěl. Dobrý, hlavně Venom. Dobře, tak pojďme uzavřít tuto část a posuneme se k otázkám z Instagramu. Jako vždycky jste měli naši diváci možnost zapojit se formou otázek, ať už třeba v komentářích nebo do DMs. A my jsme některé zajímavé otázky vybrali a položíme je teďka našim dnešním hostům. Tak Snake, si začnu u tebe. Jak to teďka je s tajemnou komnatou? Je stále otevřená nebo v jakém je stavu? Samozřejmě moje tajemná komnata je v Chilling Clubu 23. Zádlam. Takže jakoby speaker maximálně neposlouchá. Je to hluchý, kámo, promiň, režo. Ale Chilling Club 23. Šep, můžete si myslet, že to je nějaký klub, který jakoby zamrzí svojí hudbou nebo prostě svým prostředím, ale není tomu tak. Jezdí tam, dá se říct, celá republika, je to klub vyhlášený, já ho mám rád, je to můj domovský klán, domovský klub a já to beru jako. Tady mám Šubiho, ten mě řídí a nedělám si prdel jako jo. Přijdej, a Šturmy, zdravím taky, zdravím Kapadonu taky. Zdraví. Druhá otázka na tebe. Jaké jsou Němky? Na jaké minutě to mám? Mám to na -29.13. Tak Němky v posteli jsou velice racionální, ví co chtěj. Já bohužel jsem měl pár Němek, teďka moje německá hydra je jakoby přítelkyně, takže mám tam mezery, když je ona na mě, ale jinak... A jak se přiučit třeba, se jich si poradí. Ty máte se ten král privátov, more, tak... Jo, ty si čovolem, buzerant to jebeš. Kamo, já jsem ten, který tě zbyl jak koně, ty teplej, buzerant. Kamo, ty vole, ty mě říkáš, že tě budu skákat na koko. Ty mě neznáš, já jsem král privátu. No. Dobrá kobra. No, hrozně, pičo. Jo. Oh, yeah.
Co robí ten dement? Snake, si poslední otázka na tebe, co znamená has právě? Já, takhle, odjíždíš je požehnání a můžete si myslet, co jste, a jdeme do nich! A jdeme do nich? Dobrý, Snake, si posaď se, to byly tři otázky pro tebe. Teď se posuneme samozřejmě k tobě. Dobře. Tři otázky, které jsme vybrali z Instagramu. Proč si ukradl tanec žumpě ze sudet? Tak k tomu se rád vyjádřím. Byl to můj tanec, byl to můj hadí tanec a žumpa ze sudet ho vydává za svůj žiželý tanec a myslí si, že mu to projde. Není tomu tak, žumpa ze sudet to ukrad ode mě a nemám se k tomu dál jak vyjádřovat. Jsou to lži? Ano, ten hadí tanec je tvým takovým ano. Signature move. Mhm. Ten pohyb, kterého, díky kterému tě lidi znají. Je tomu tak. Takže byla by škoda, kdyby ta historie byla taková, že to od někoho přebral de facto. Rozumím, to bych si nedovolil takovou věc. Druhá otázka je, kolik smrtelných chvatů ovládáš? Ještě jednou? Kolik smrtelných chvatů a technik ovládáš? Fuj, ten tabak. Tak. Téměř jakýkoliv chvat z armády je smrtelný, protože ten výcvik těch kluků, mě a ostatních je opravdu extrémní a řekl bych, že je to v nižších stovkách, desítkách možná. A to počuvaj. Ako, a proč to vypráváš? Že to nikdo nemůže zožrat takovou píčovinu. Nižší stovka. To je široká škála technik. Je tomu tak. Obsáhlý repertoár. A poslední otázka, pokud by si... Hadí tanec. Jeb na to, že tam musím jako kliknout na TikTok. Náhodou se Snakesem prohrál, jestli plánuješ loketní vraždu. Na takovou situaci jsem ještě nepřemýšlel, ale... I to se může stát, že nějaká loketní vražda přijde, ale neočekával bych to. Kopačky tam chci vidět! To uvidíš. Jdu! Jednu. Ha. 100% idiot! Kobro, posuneme se se třema otázkama k tobě. Jaký je tvůj body count? To znamená, s kolika ženami už si ulehnul. A počítají se tak. I priváty samozřejmě. Tento rok jsem už byl na 6 privátoch. Mal jsem frajerku předtím, co jsem podvědol. To mi je veľmi ľúto, ale som sa posunul ďalej. Bývam v Bratislave, mám manažérov, mám merch. Jak by si neudělal nic, je hero. A je to čistá fantázia. Pripravujú sa na huhu, aby som mu rozjebal piču. Oh yeah! Druhá otázka na tebe, Kobro. More. Jestli by si dal přednost privátu nebo vodce? Obidve by som skombinoval, by to bola čistá fantázia, najprv by som sa najebal a potom by som kúroval a striekal na kondy, bola by to čistá fantázia, oh yeah. To ide rozjebať. Dielina úplne. K tomu sa váži ešte jedna otázka, jestli tam máš na to čelo, ty radši priváty v Praze nebo v Bratislave? Nestíneš, v Praze to je jasný, bolo Slovenky sú... Bol som len v Bratislave raz, v Prahe, ale v Bratislave sú lepšie kundy. Tam som aj Češky kúroval a bolo to o mnoho lepšie. Oh yeah. Ale to nebyla Češka, to si nebyl jenom tak najebanej a rozumíhal. Ty víš o mě velkou piču, buzerante. Ale o tom nepotřebuji nic vědět, jsi k hovnu. Jo, ty jsi hovnu. Tak hele, tak rychle, jak jsi přišel, tak rychle skončí, debile. Půjdeš aj ty do domácnice. Já to mám píšu, když jsem udělal po následu, hej, děkuji. Bez šibenice tě čeká. Připrav si taky šibenice. Undertaker! Hej. Zas zhodil do letní kolky na zem. To jsou na mě. Hej, pojď sem! Pojď sem! Už jsem měl hodně už lidí. Pánové, blížíme se do konce, posaďte se, pojďme to dokončit. Máme tady ještě pár otázek. Jak vandrák druhý tričko. Potom se posuneme k telefonátům. Ty píčo. Pojďme se na chvilku uklidnit a dokončit tuhle tu sérii otázek. Kobro, poslední otázka na tebe z Instagramu. Kolik jsi měl nejvíce promile?
kolik, 20, ne? Možná 4, 5, já nevím, no, teraz vám odpovědám na to. To bylo strašně moc. A potom jsem nadával na kundivy, štětky kurvy vyjebané, můžete mi skočit na kokot, je to čistá fantázie. Ano, fantázie, no, to je ten někdo sen, vole. Tyste, já jsem tady sexy. Teď jsem zrobil 12 a roboté a kromě na mobile. 3.99, tak jsem si vzpomenul na teba a povedal si, že aký jsem kokot, keď tě platím za to tvoje hrestlo z TT2. Co? Lesí zabíjou. Marečko, na mě nebudeš startovat, rozumíš? Chceš, já vystartuju 5x, tak co ty? Budeš se snažit, ne? Tak zachrání ty hňupe. Na kokot, budu rád. Tyste, já jsem tady sexy. Dobre, tři otázky na Huhua a máme tuto čas za sebou. Počkej, víš, že nejhorší, že tento je možno oficiálně retardovaný, víš, že má od doktora něco, že víš, že je taký nie 100% je, že? A no tam je najnormálnější z nich mi príde oproti jedným debilom, prostě, že termény skutečné. Já poprosím, abychom umístili už telefonní číslo taky na pásek. Diváci jako vždycky se budou muset zapojit do debaty přímo. Zavolat na do studia a položit otázku nebo jenom někomu prostě něco vzkázat. Tak já počkám na Huhua, až se nám opět připojí. A bude mikrofon v pořádku. Tak já věřím, že už Huhu tě slyšíme. Tak otázka první na tebe. Jak vznikla přezdívka Huhu? Co to je? Ty píčo a Imgur. To je ten prvý zápas, čo prehral? Čo bole? A co to znamená? Ale... Asi šukal, že jsi to... Ty vás... Kámo, asi ani nevím, ale už tak říkali tátovi, tak... Já byl prostě malej Huhu, víš co, táta velký, tak... To tak jako bylo, no. Tak doufám, že takhle divákům stačí. Já jako jinak nevím, no, prostě vzniklo třetí, to po tátovi, no. Třetí otázka, nebo druhá otázka, pardon. Jak moc se těšíš na další prohru? Sračka, neodpovídám, nesmysl. Tady není prohra. Měl bys jít nastavený, že jdeš vyhrát. Ano, já, ano, tak to mám nastavený. Ano. A prohra není, to si škrtni tady, propisku. A to se vůbec neměl ptát v tom. To je pravda. Poslední otázka, a ta byla nejčastější. Jaký máš momentálně vztah s Dennym z TV Twix? A jestli už si mu vrátil všechny prachy? Ale, v životě ne. Ale Dennymu jsem všechny prachy musel vrátit, když jsem byl v jeho rohu na zápase s tím, jak se jmenuje, Dragunov. A lidi mi, ne už tak tolik, ale psali mi. A prostě máme to vyřešený, jo. Akorát nemám čas prostě vůbec jako na nějaký videa nebo to, takže... Dobře, tak jo, tak máme za sebou další část, máme za sebou otázky z Instagramu a já otočím telefon a podívám se, jestli máme nějaké volající. Každopádně, pokud byste se chtěli do naší debaty zapojit, tak klidně můžete. Mám tady prvního volajícího. Halo, halo, slyšíme se? Ne, čau. Ano, ano, určitě, určitě. Já mám takovou otázku na Snakese. Posloucháte? Poslouchat, no, jestli by nechtělo mě pracovat jako umpa-lumpa v Karlíkové, jako vlastně Karlík a čokoládová továrna, tak jestli nechce být můj umpa-lumpa. Kámo, tak já nevím, jako jestli umpa-lumpa, smrtně nesnáším čokoládu, padni, já čokoládu nejím. Ale ne, počkej, ty jsi takový krásný, malý, rozkrušnej, já bych si tě vzal domů. No, ale co se čuje, co bys si říct, jakože čokoláda, jako ne, co? Jako, ne, jakože bych se o tebe staral, že bych ti dával čokoládu, hladil bych tě. Dal bych ti misku s jídlem a tak, víš? More, přijde spartanský klub a vypálí ti byt, žerante, rozuměl jsi mi? A ne, vypálí ti byt, tak počkej. Rozuměl jsi mi? Když se můžeme domluvit, nebuď tak, vole, to hned hr. Ej, kámo, nebuď labuť, ty jsem zlomil 5 labutím vás. Zabiju tě, ej, ne, počkej, dějí se, já si tě vezmu do postýlky, pohladím tě. Já říkaj, že by si kdo nebylo snexy, zrovna tobě. Kostičku ti koupím, no, takovou nahraní a takové to klubičko. Snexy, uklidni se. Počkej. Snexy musíš druhou stranou. Něco si uděláš a potom ztratíme peky z naší jatek. More, jsi mrtvej. Zabiju tě. Já tě chci mít do chovu, jakože jsi vychoval, víš? Budu ti dávat jenom jabka. Počkej, bo takových mamrdů je málo v České republice, já potřebuju víc.
Dobře. Takže kdybys chtěl, tak určitě si mě najdi, já mám pro tebe klíčku, všechno, výbavu mám pro tebe, mističky, papáni, granulky, všechno máme. Budeš můj malej umpa-umpa, ti budu říkat. A máš McFlurry, jinak nejedu. More McFlurry nebo nic. Tak jo, tak děkuju moc, tak si mějte krásně, ahoj. Děkujeme, ahoj. Promiskuitní prase, ne? Tak boj, si se nepředstavil. Ani nepředstavil, ale už asi ví všichni jméno. No, takže umpa-umpa nic, jako kakao nežeru. Měl jsem rád granko, tak jsem dělal reklamu, celá se mi znusilo to granko. Granko už nepiju, hlavně kvůli tomu, že hubnu. Mám tam nějaký klíčka, jak jsem říkal. Je to drsný, on fasuje. A my jdeme na dalšího volajícího. Halo, halo, slyšíme se? Zdarec. Zdarec. Jakouš. Ahoj. Nic. Výborně, na koho máš otázku? Takže mám otázku na Huha. Já vzpomín. Chtěl bych se zeptat, jestli nějaký nemocnej, nebo proč mě přijde tak úplně vylízaný. Kámo, ty vole, asi nevím, co ti na tom říct, jsi ho super dementní. Já jsem úplně nejvíc v pohodě, vole, a víš, jak mám prdeli, co ty si myslíš. A ještě se chci zeptat, jestli se zabalíš, ještě kobra vypne. Kámo, mě kobra nevypne. A, tak to byl dis jak hovad, jo? Co mi ještě povíš? Jednu otázečku a snik se, jestli můžu. Ano, poslouchá tě. Už se chtěl zeptat, jestli je na nějakým fetu, nebo proč mě přijde takový divný dneska. Hej kámo, nevím, ale rozbrnal bych ti ciferník. On je divný kámo, ti to říkal, jsem to říkal. Je divný. Je, hovoril, kámo, ať bydlí v Měchenicích, ty vole. Hej, přijde vším polise a zabije tě. To je uberou na vole Měchenice. Jo, Eliš kámo, vypálí ti byt, mě to nezajímá, zmrde, vypadni odsáď. Divně to. Je to čistá fantázie. Je to čistá. Oh, je, můj napálej. Trejc, nechci. Zdár. Děkujeme, ahoj. Newper. Ale kámo, fantázia je. Už neříkej. Na to se vysel, já pak skáču, kámo. Pak jo, nestíneš, pak skáču já. No, tak skáčeme oba, protože o mě sere a on tady měl nějaký, hele, já Slovensko mám rád, kámo. Jo. Já taky, jsou to bratři, ale jsou to furt čobolové, vole. Ale takovýhle hňup, ty vole. Ale kámo, tohle nedělej to, aaa, fantázia, fakt se na to vysednou. A pojďme na kokot, vole, píčo, co to je, vole. Já se nejám prdě, jako. Lesi, pak si umravni, co chceš, ale on tady kecá nějaký. Hovna, nesmysl. Kdyby tady říkal boštěpek nebo něco, mám to rád sír, vole, ze štítu horskýho tam někde vodíte z prdele, mám to rád, píšu si Slovensko. Ale, život je podle něho čistá fantazia, na tom není špatného. No, tak ta fantazie skončí, ale skončí ta fantazie. Já mám nervy, já mám nervy. Tak máme dalšího volajícího, jdeme si ho poslechnout. Halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, dobrý den, pěkný večer všem. Ahoj, jak se jmenuješ? Já jsem Já jsem to utrhnout Snakesem. Já to zabiju. Vydrž, Snakesy, to je můj soupeř. Tady. Děkuju, ale tohle můj soupeř, kámo, váš tady. Kámo, tam bude asi nějaký tým, protože tady tohle to bude vynocen. Hej kámo, na tohle se vyser, kámo. Dáme příště 2-2, ne? Co jsem ještě říkal, nic. Drž hubu, vole. Drž hubu. Moje pravidla, tady budeš poslouchat, rozumíš mi? Sadni si. Snakesy. Budou moje Snakes pravidla, more. Zlíš, půjde kámo, prosím. Zlíš to? Já už ho měl přijít, ale... Pojď ke stolu, máme tady volajícího s otázkou na tebe. Co bylo za kopačku? Máte ten mikrofon pod stolem, ty. Panové, pojďte se posadit, pojďme to dokončit. Tak aby to dopadlo. Posledních pár telefonátů, Snakesy, sedni si. Snakesy, posaď se, máme otázku na tebe. Jsme stále ve spojení, jsme na drátě. Ano, samozřejmě. Snakesy, poslouchej, máme tady otázku na tebe. Můžu? Ano. Tak já bych se chtěl zeptat Snakese, no? Jestli bys nasadil piškoty s Montrem před tréninkem. More, nestarej se, ty vole, dělá si, že dělám, ty vole. Já dělám pro tuhle to fakt veškerý. Já koukámo, já trénuju fakt moc, mám třífázový trénink. Simulizdor, Snakese. Krásný jako Jágr, jo? Nebo co jako Absolonová, jo? Petra Kvitova. Hej, ale dobře, ty se mi... Staň, ty vole. Hej. Šašku. Hej, takže co jako Petra Kvitová, ty se mi nasral teď domyšlené. Hej, takže každopádně, já mám rád takový monstra s piškotama, pochutnal jsem to, Leo Brichta, frajer zápasník, mám rád Octagon, mám rád Wizard a každopádně... To až já nemusím rád smět, co ti jebe, to byla úplná píčovina. Jágr, jo? Nebo co jako Absalonová, jo? Petra Kvitová. Hej, ty už to taky, vole. Hej, ale dobře, ty se mi... Staň, ty vole.
Šašku. Hej, takže co jako Petra Kvitová, jsem se nasral teď do myšlenek. Hej, takže každopádně, já mám rád jakoby Monstra, Spiško tam má, ochutnal jsem to, Leo Brichta, Frajer Zápasník, mám rád Octagon, mám rád Blizzard a každopádně můžu říct, že teda ty piškoty to bylo dál, ale opravdu můžu teďka říct, zajebče matý kokot. Doporučili něco jakoby obstojnějšího, což se jmenuje jakoby Afuriten 20 mg. To je to, dává se počkej, teda, počkej, počkej. Potřebujeme pauzu chvilku. Kokot skoro to brzlo, špadátko, ty kokot. On je jeblý jak kokot, protože vůbec mi. Jak to on zvládá vůbec? Čo ti jebe? Já bych se to otvoril okno, čo ti jebe? Já to vůbec zhorím, kokot to mají. Po vlastnom těle tu zhorím. Čo ti jebe? Kokosím, to jsem nerátal, kamaráde. Toto bylo jakože dost nebezpečné. Čo ti jebe? Dobre, už jsem kludný. Já jsem to neuznával, tak to beru v tabletách, ale každopádně... To jsem mu nasral do myšlenek. Agrese, já ty agrese mám haldy a haldy a já bych tady někomu pak ublížil. Jako, hodně ublížil. Hodně ublížil. Jo? Dobře, děkuju. To mi asi stačí. Děkuju moc. Stačí ti to, jo? Já jsem vám přijatku, že mi horko, ty děkuju, ne. Hezký večer, ahoj. Já jsem mi kurva horko. No a já. A já, ty vole, jsem zamilovaný. Do mě. Ty, já tě pojďme na dalšího volajícího. Čau. Halo, halo, slyšíme se? Zdravím všechny smažky z citrátů. To je zabiják, ale... To je debil. To jo, tak posloucháme. Máš na někoho otázku? Tak já mám otázku na tebe, Tomáši. Ano. Chtěl bych se zeptat, v jakém průběhu je domluvá fajtu s Vaderem, jestli bude, nebo jestli se pořád bude ten chcanec schovávat v Egyptě. No, vypadá to, že v Egyptě se mu líbí, že tam mu nic nehrozí, takže přiznám se, že vůbec nevím. Vůbec nevím, kde se tato bytost teďka vyskytuje. Potom mám otázku na Snakese. Jestli hodlá Simonose ukončit ještě rychleji než Berouna. Tak každopádně já si myslím, že si to zahrajeme na Spider-Mana jedničku, Kostiřec. Kostiřec, kde 3 minuty si se mnou bude muset pohrát, nebo já s ním, bohužel já mu nedám jakoby to game over, tak zadarmo, budu se s ním hrát, pojedu ty kopačky, on ukazuje, že má nějaký uhyby, já mu to neberu, ale bude v prdeli, protože já mám takedown tak nacvičený a jsem v životní formě, kde mě vlastně jakoby chábr David Chony a dá se říct sekundanti, normálně chábři Lukáš Norimberka, Lukáš jakoby Varga, který je můj vlastně jakoby stará se o můj životosprávu, stará se o můj jakoby tlak i tep. Pak mám tady další Lukáše, Lukáš jakoby Vargič 2 a taky. Prostě máme fenomenální tým, dovedu mě k vítězství a jestli jsi viděl Ivana Drago v životní formě, tak to budu já, protože to bude z Brnovy. Takže asi tak. Hezky pěkně a pak mám ještě vzkaz pro toho, pro Uha a pro Simonose. Že by měli uzavřít registrovaný partnerství, že by se k sobě celkem hodili. To neříkej, máš zájem? Ne. Huhu je seriózní soupeř. Nemá zájem. Drž hubu. Ty drž hubu, kámo. Dobře, děkujeme za zavolání, hezký večer. Dobrý. Ahoj. Zdar. To mohla být zajímavá debata. Bore, já mám máme tady rovnou dalšího. Halo, halo, slyšíme se? Halo, dobrý den. Dovolili jsme se do tvýho vysílání to. Na Clash of the Stars. Ano, yes, přesně tak. Představ se, jak se jmenuješ a odkud k nám voláš. Jsem Lukáš, volám Petrkova a chtěl bych pozdravit Snakese. Ano, poslouchá tě. Přijímu k svátku, kámo. Zítra má svátek. Všichni mu fandíme. Všichni, Snakese, vědělo, aby ho. Snakes? Velká podpora tady Snakesy. Spoustu fanoušků. Kámo, zlo je satan, mě to nezajímá. Mě to nezajímá, já budu nadávat. Co jakou fanoušky myslí? Jaký myslí fanoušky? Kdo tam je všechno? A chcem, aby Snakes pozdravil do Cvikova. No tak, Cvikovou. Ze Cvikova tam mám jednu instalterku, já s ním něco měl nějaký jako techle mechtle, takže samozřejmě znám tuhle tu vesnici. No to je král, jo, znám král tu vesnici, znám tuhle tu vesnici, zdravím tam, zdravím Topolčany, kde vlastně měli vlastně jakoby řeku Senu, pak jim vzali
ale to Polčany mám opravdu rád a celkově tam to hrabství a tak nějak já to uznávám a taky zdravím, jo? Takže teď se bráško a měj se hezky. Tak dík. Není zač. A přejem ti, ať ho zabiješ, Simonose. Jo, díky. Díky moc. Hej, kdyby mě nemlátil. Děkujeme, ahoj. Jako bič, víš co? Pardon, dám. Jdeme na dalšího volajícího. Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Happy, já volám od Kroměříže. A hlavně z čeho voláš, protože asi tvůj telefon bude můj. A okay, na koho máš otázku teda? Tak, mám otázku na Simonose. A jakým chvatem má plán ukončit Snakese? A ještě než odpoví, jestli můžu, tak Huhovi něco zkázat. Mhm, posloucháte. Možná. Vůhu, jsi jedinej normální ze čtveřice za mě. Držím ti palce. Já, díky, kámo, díky. A zbytek mě přijde, to jsou opičky. Jako. Kámo, ještě počkej, jako já ti děkuju, ale ještě tady Snake. Kámo je taky úplně v pohodě týpek, takže tomu bys taky měl fandit. A třeba tady ten, nevím, jak to mám nazvat, ta figurka, panáček, žádnej kámo chvat neudělá, protože to bude takový bombing, že... Ty se někdo nevyraduješ ty píčoviny, vole. Jo. Drž hubu. Jsi tam špatně, vole. Ty jsi špatně, ty vole. Že jsi na tom špatně, bude dál. Od narození, ty máš tady beděle, vymáš něco, vole. Jo. Dobře, a první otázka byla, Simonu, si na tebe, jakou techniku nebo jakou zakamenu? No, tak, jak jsem říkal, high kick. Ideálně, moje vize je to, že mám high kick. To je moje vize. Máš vize úplně v prdele, kámo. Počkej, počkej, on dá možná ten high kick, ale jako promákne, promákne a boom. Já tam pojedu ty kopačky na tu hlavu, kámo. A to tohle neskyhneš. Ty mi nedokopneš do hlavu, vole. Kámo, mě nezajímá tvoje atletická jakoby funkce. Já tě prostě roštípu, kámo, já tě roštípu 6 korunek, mě to nezajímá. Mě půjdu tě roštípat. Bude atlet, čo, co ty jsi za atleta? Čo ti jebe na tu hlavu? Já to nerozumím, kámo. Dobře, kluci, na dloni! Dobrý, hu. Snake si, dej mu pokoj, puste, puste. Hej, já jsem si vyměnil super, takže dámy a pánové, já teďka jdu tady s Kobrou, dámy a pánové, jdu s Kobrou. Pem 2v2, ty vole, zabijem je, ňupy, ty vole. Bude to velký a prostě, hej, kámo, hej, já mám nervy, kámo, před celým národem, před celým národem, mám osudu. Hej, zabiju vás, jo, a tady tohleto, jdeme jak guláš, teďka vymaskáš, zabiju vás všechny. To nemůže vyhrozit. Snakesy, a všichni, pojďte na bok, ukončíme tuto debatu, dáme si stare-downy, běžte všichni dozadu. Já teď nevím, jak vás rozdělit, abyste se nepoprali, tak snad to vydržíte. Vydržte, prosím, sem. Já počkám, bráčku, já mám času nakoncovat dost, ale mě nebude srát. Běžte dál, běž dál, Snakesy. To jsou blázni, ty koko. To je strašné, ten Snakes je úplný koko. Jdeš tam dál, prosím tě. Ano, lesi. Bráčko, ty to netahej. Pojď na bok. Dobrý. A jestli půjde na první. Roštípu vás tady. Snakesy, pojď na bok a dáme si váš teda stare down. Prvně Snakes a Simonos, pojďte. Snakesy, pojď. Ty jsi mám odpad. More, hej, já si... Snakesy, pojď. Udá mi skok. Ty jsi mám odpad. More, hej, já si s tebou v tý plece pohraju, kámo. Pojďte teď blíž k sobě, nebejte se. Já věřím, že jsem to těším. Pojďte blíž k sobě. Zkuste ten pohled do očí, zkuste tady něco vyčíst. As! As! On se mi bojí podívat do očí, on se bojí. Tak vidím, že to asi nepůjde. Dobře, kluci, běžte na bok. Děkuju. A druhý stardan Kobra Kuťka versus Huhu. Hey, já bych ho dal! More, já bych ho dal! Dal bych tě! Huhu, Kobra, pojďte na stardan. Hej, kámo, ukáž ty vleži! To bude jaké kopačky, dívaj za. Hej, dobře. Dobře. Už toho kluci nechte, dneska by asi stačilo. Špícem na brucho. Přátelé, já vám děkuju, že jste byli dneska součástí hodně divokého, možná toho nejdivočejšího beforu, jaký jsme zatím měli.
Ano, lístky na gala večeru jsou vyprodané. Já jsem už věděl, co tam dělá normálně. S naším partnerem Candy Life jsme spustili soutěž o VIP lístky, takže koukněte na naše sociální sítě a zkuste se do soutěže zapojit. Dneska jsme spustili prodej lístku na naši afterparty, koukněte opět na naše, na naš Instagram a TikTok a připojte se k nám po gala večeru a pojďte se s náma bavit. Pay-per-view je v prodeji na clashofthestars.tv. Musím jít na afterparty, že dojde se mnou. A spustili jsme lístky. Také prodej skupinových licencí. Licencí do baru, které si můžete koupit a promítat tak Clash of the Stars na vaše podniku. Děkujeme a vidíme se pozítří ve čtvrtek. Ahoj. Teď se sebou do loktéru, píči. Ještě nic tam nebude? Nikonec. Dobré. No, bylo to pohodě, no.